Takže máme zbraně, takže musíme se vyhýbat skupenství, kde je hodně lidí. Takže půjdeme vlastně tudma a potom musíme projít tudma, protože tady je hlavní cesta. Dojdeme vlastně na hlavní silnici a tam už uvidíme banku. Takže tam potom musíme jít bokem, aby nás nevidělo prostě lidi. Rozumíte? Jo. Jo. Takže můžeme vyrazit. Jo. Jo. Dobře, tak můžeme jít. Kaž... Tak, dobrý. Super, je tma. Je dobře. Tak jo, No. tak běžte. A běžte. Bez zbraně, nevytahujte je vůbec. Jo, přesně tak. Kaž... Jděte Zatím nikde. Doufám, že v té bance nebude moc lidí. Jo. Pozor. Někdo tam je. Objedem to. Obejdem ho. Vypadá to, že s někým mluví. Nic tam nikdo není. No, kasy. A naše štěstí. Dobrý, jdeme. Ja, Jo, pozor. Pozor. Se na nás tak čumíš, ty debile. Už je tady, když to skočíme z toho mostu. Jsi blázen? Jo, vidím, že jsi. Tak sorry. Vidím to Dobrý, banku. tak jdeme. Nikoho Jsme tam. nevidím. Jenom ty chlapy v bance. To je ta mamka? Jo, Jo, vůbec, to je ona, tak jdeme. vůbec nevědějí, co je čeká. Trhnu tam první. Ok, jdeme. Tohle je přepadení. Připadení, nikdo ani hnout. Otevři Pojď se dveře. nahoru, nebo střelím. Jdu dovnitř. Nikdo nebude Dělali šát na to. to tlačítko. Ani hnout. Jak přijde o hlavu. Co mu tak dlouho trvá? Dělej! Dělej to, Masy. Mám to. Tak dělej. Už ty švoukačky, dělej, zdráháme. Jdeme. Dělejte, zdráháme. Jdem. Pojďte, zpátky do doupětě. Do parku se schováme. Oni tam furt čumí na nás. Běž, dobrý. Nezapomeňte potom zavřít ten pokoj. Jo, v pohodě. Tak tohle byla akce. Jo, jdi tam. V pohodě. Tak co, kolik z toho máme? No, dost. Až... Ty jo, toho je, kámo, tak to bude nová vila. Hlavně to nesmíme utrácet ve velkým, aby to Poldum nebylo nápadný, když... A Poldove na nás hodí všechno. To je jasný. Nesmíme to prostě utrácet ve velkých, jenom v malých částkách. Jo, tak co, 2 dny a 3. den zase? Jo, můžeme nějaký menší obchůdek radši, ale jenom. Protože ve bance už to bude měl stražitý, jsme to teďka vykradli. OK, tak. Asi jdem teďka domů, schovej to na půdu do té malé bedny. Dobře, Tam to nikdo hledat nebude. tak běžte, já zatím schovám mapu, aby si to nebylo napadný. Dobře. Zavři poklop. Tak, super. Já se asi půjdu lehnout. Já taky jako za tu noc jsem se nevyspal, vykradli jsme to. No. Máme z toho peněz jako kráva. Krása. Konec téhle hnusné vily. Bude nějaká hezká nová. No, tohle není ani vila tady, to je nějaká barabizna. Čau. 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 Tak my si jdeme lehnout, tak dobrou. Si sednu, tak Dobrou. zatím. Dobrou. Čau. Nazdar. Čau. Takže dneska máme připravený obchůdek, nebo spíš teda tu malou kavárnu nedaleko odsud. Jo, myslíš to modrou? Jo. Jo, to je dobrá. Jo. To bych bral. A není to moc riskantní, budou tam možná nějací policajti. Právě proto jdeme přes noc. Jo, je mi to jasný. Takže budem. Jasně, že jdem. Jo, máte zbraně? Mám. Jasně. Ještě nabiju. Jo. Tak, nabito. Můžeme jít. A ještě zamču, běžte napřed. Zavři poklop. Jo, No, tak co, těšíš se na to? Já strašně. Jasně. Se natěším. zbraně schovat. Jo. Tak pojďme. Nějaký ty peníze by se ještě hodily. No jo, no. Ale furt tady ten chlap volá. S kým furt volá? To je jednou Třeba s jeho tak... starou. Tak. Jdeme. Ok.
Ty vole. OK, vezmem to... Přes vodu? Tak přes vodu. Dobře. No, já bych... No. Není to vůbec... Problém je, že u nás ty chlapci komu budou vidět. Přece bude divné, že někdo skočí do vody a začne plavat. Já neboj. Ale Si všimnou. nic neřeknou. OK, tak jdeme. Jdu. 3, 2, Tohle je připadení. Tohle je připadení. Ruce nahoru. Ruce nahoru! Pouda! Rychle. Nevíš, jak to je z sejfu. Hajzle. Dobrý, ten polda je zraněný. Máš to? Sakra! Počkej, ale ví naše hlavy zastřelo! Je po něm. Dobrý, po něm. Jdeme. Teď je to vražda, vypadněme rychle. Policajti běží už. Sakra, zmačila se to tlačítko skurvený. Běžte. Honem. Kde se tady ty lidi berou? No, Nevím, jich to nějak víc. Ty hajzle. ten chlap do mě strknul, ten. Dělej to, Oši. Rychle do Už baráku. běžím. Dělej! Běžím, dobrý. Pojď. Rychle dovnitř. Zase světa. Tak jo. Aha, slyšte si sirheny. To je v prdeli už. To je hluboko v prdeli, toto. Teď je to vražda. Než jsem čekal, byl jich tam víc, než jsem čekal. Teď je to vražda. riskantní. Teďka, my jsme zavraždili, kdo ho zabil, sakra? Nevím, myslím, No. kdo střílel, já jsem to nebyl. No já jsem střílel. Ale já jsem ho trefil do nohy nejdřív a potom... Já jsem ho bodl. Kurva, je to na mě do piče. Tohle Sakra, bude na jsem- nás všechny. Šesté, to prostě to bude na nás všechny, byli jsme tam všichni. No to je jedno, prostě příště to už vyjde, zase si dáme chvilku odpočinek a... Teďka si dáme větší pauzu, dáme tak týden, 2. Dobře, Já tady bych zase nějakou nějaký dobu vůbec nescházel. Aspoň ty prachy máme, takže teďka si můžeme... Tady to máš, běž to uklidit. Ok, uklidte to vy. Tak nás nesmí chytit. Budeme rádi za 10 let. To jo, pokud nás chytěj, tak jsme těžce v prdeli. No, Tak já se dobře, zatím tak najím. já vám, tak udělej jídlo zatím. Já vypnu světla. Stopnice. Ať Jo. si nevšimnu, že jsme pryč. Oši, mě se z toho úplně motá hlava, tohle není dobrý. Tohle to vůbec není dobrý. No prostě, ale chápete to, že prostě, ale neviděli nás, když jsme běželi snad, ne? No jo, ale bylo tam hodně svědků. No To je právě, pravda. ten chlap s tím mobilem furt tam stojí. Sundejte si radši věci. Pojďte si to uklidit každý do bedny na půdu, ty věci svoje. Já se dám třeba sem. Musíme chodit jinak oblečený. V oblečení tady máme, takže v pohodě. Dejte si každý věci, já se dám tady dolů do bedny. Já zatím něco uvařím. Tak. Jo. Jo, a i zbraň bych si měl schovat. Schovej si ho tady do téhle bedny. Ano, to je dobrý nápad. Tady navrch. Navrch jsem říkal. Jo. Ach jo, no já se dozadu budu sprchovat, tak... Jestli chcete někdo po mně, tak vám nechám puštět na vodu. No, Ne, jo. já se Já- jdu vyspat zase. Já jsem z toho tak vyřízený, že radši... Já- Sakra, policajt, kurva! Cože? Větko jsem viděl policajta, to prdele. Na půdu, rychle, Jdu na půdu. na půdu. Oh, To shit. prdele. Tak to je v prdeli uši. Nemůžu vědět, že jsme to my. Podle mě jenom On- obcházejí a zeptaju se, ptají se svědku. Já tam jdu. Já tam půjdu, nic si nevšiml. Ty vole. Dobrý den. Dobrý den. Co potřebujete, pane stražníku? Vidím vás Potřebuji se vlastně na něco zeptat. Ano, tak co potřebujete? Neviděl jste tady někde proběhnout 3 ozbrojené muže, jsou velice nebezpeční. Neviděl jsem, my jsme s kámošema tady leželi, spali, tak jsme nic neviděli. Tak děkuju, nashledanou. Skánou. Dobrý, je pryč. To je v prdeli, ty vole, já se jdu teda sprchovat. To je vražda, to je do háje. To prdele, vole. Jsi tak vystresovaný, že ani neusnu, ale... Já si jdu... Dobře, tak já se tady jdu vysprchovat, tak zatím dobrou. Ale měli bychom možná odejít z tohle města. Ne, ještě aspoň jednu, ještě aspoň jednou vykrademe tu druhou banku a pak můžeme jet pryč někam na Havaj třeba. No může to být hodně riskantní, te. Ale potřebujeme hodně peněz, aby jsme mohli na té Havaji přežít, nebo spíš si tam koupit nějaký pořádný barák. Macáry, To víš, že já ten barák chci, ale vážně nechci skončit nejmíň 10 let base. No, to nechce nikdo. To neměj starosti. neboj.
Uděláme jednou to vykrademe. Už si objednáme lístky předtím a hnedka tam odsaď poběžíme na letiště. Tak já mám udělat večeři zatím. Dobře, Musíme to být ale hodně rychlý. musí. Rychle to, vezmeme ty prachy. A hnedka někde po cestě zahodíme ty zbraně všechny. Ne, to je kravina, to by mohli vzít otisky. To je kravina, musíme zbraně. Ale žádný Zbraně si mrtvý. ponecháme. Musíme to rychle. Jo, ale nesmíme dělat, Nějaký nikdo kufry si zastřel. musíme vzít, rychle to do nich hodíme a půjdeme. ale nesmíme nikoho zastřelit, pokud zase někoho zavraždíme, tak jsme v prdeli, úplně. Úplně v prdeli, Žádné ale vraždy. Dostaneme do životě, jestli ještě jako dostaneme, vole. Prostě, bude muset být do prdeli, já to jdu dodělat. OK, Ale zabili jsme ještě Poldu, ty po nás půjdou jak prase. právě to. Do prdele. No nic, tak. Tak za ty 2 týdny můžeme jít na tu banku. Mám tady to maso, takže ne? Jedno pro tebe, a jedno tady pro tebe. Jako vždycky vaříš dobře, brácha. No, tak víš co. To jídlo je dobrý, no. Akorát by to chtělo nějakou televizi. No, kdybychom- Teďka máme peněz dost, takže si televizi můžeme dovolit. Počkáme si na tu Havajek. Jo. Jo, A vyhodím to do koše ještě. Já si jdu teda lehnout. Dobrou. Ale nevíte, proč se to Polder pořád motá okolo našeho baráku? Podle mě si myslí, že jsme to my. A to je blbost, jsme to přece. Počkej, já si jdu kouknout tvé nenou, rychle. Počkejte. Ty Poldové nám přišli všechno. No já se radši nebudu ukazovat. Jdu do kouny. Přece jenom jsem ho zabil. A dobrý den. Dobrý den. Kde jste? Tady jsem, ten. Ten Polda se toho, ten Polda běhal všude okolo baráku, všech se ptá. Ne, to není jenom kvůli nám, tam se všech. A Jestli nás někdo... Já, zase jsem... Čau. Jestli nás někdo z těch sousedů viděl, tak je úplně kompletně v prdeli. No my už jsme teďka v prdeli, akorát jestli nás někdo viděl, Ale tak... ten Polda nesmí nás rád. Nějaký vole, furt tam stojí. Už, já se jdu vyspat. Dobrý den, co potřebujete? No já se zatím lehnu. Dobrý den, potřebuji si promluvit s jedním vaším kámošem. Jasně. Johne, co to asi ty? Dobrý den, co potřebujete? Dobrý den, můžete jít na chvíli ven, prosím. Dobře. Buďte připravený. Drž se, bro. Pro zbraň. Dobře, Pro zbraň. co potřebujete? Našli jsme otisky prstů na nábojnici jednoho z našich mrtvých mužů, kterého zastřelili v té kavárně. A otisky se shodují s vašima. Cože? Tak to je blbost, to se nám Kurva. jestli někdo nastraží, to není možný. Pojď zabijte. Tohle... Ne. No, je mi to líto, ale budu vás muset odvést. Ty hajsne, my jsme někoho nezabili. Ne, První mrtvej. Hoši, a jsme těžce v prdeli. Rychle otáhněte ho do baráku. Rychle otáhněte ho. Pojď. Otáhněte ho. Ten. Hej, připrav místo. Je to starý prset. Čaj. Takže Do kůlny. Do kulny. americký šulin. Hoďte ho sem. Dolů hoďte. Pojď ty svině. Hoďte ho tam. Zavřete to. Dobré. Hoši. Tady. Schové, mám poctu. Dobře. Co prdeli. Prdele. Ty jdu po tobě. Tyhle, jak mohli najít? Vždyť já jsem nestřílel, to byly... Proč já jsem kretel? Pojďte dovnitř, kurva. Pojďte dovnitř. Co ta banka? To bylo z té banky, tam jsem střílel. Do prdele, tak teďka jsme úplně v prdeli. Teď jsem zabil zase já. Zmizníme, musíme okamžitě zmizet. Ale já už mám na kontu 2 smrti teďka prvo jenom po mně. No, Já jsem ho zabil taky. Do pičele. Hoši, okamžitě berem všechny prachy, všechny věci, vemte kufry a rovnou berem ty lístky. Dobře, jdeme, rychle. Beru peníze. Počkej, Jacku, koukni se na počítač na nějaký lístky a seženi. hele, já se podívám, že beru všechno z kůlny. Beru svoje klíče, už a ještě svoje tričko. Tak tady vzadu nic není. Máte kufry? Jo, se s tím oblíknu tak. Ah. OK, hoši, tak tohle je úplné na hovno. A ty kufry jsou těžký, ty berte všechny věci, musíte všechno vzít.
Hoši, rychle, viděl jsem policajty, dva jsem blížit se. Počkej, peníze jsem... Do háje. Berte to. Ještě peníze mám. Okamžitě jdeme na letiště, tohle je těžce v prdeli. Ještě ne. Rychle prohledejte všechny baráky, byla tady navážena střelba. Do prdele, oknem! Jdeme to, vemte to. Teď jste... Ještě tím křovím, rychle. Tady, Jdu na střechu. Stát! Ne, kurva, utíkej. nechte, Johnny, je to na nás. to na nás, jdou po nás. Stůjte! Utíkej. Doufám, že se Tomáš drží. Po Tomasovi nejdou, Tomas je v pohodě. Ne, Tomasi, Stůj! Pomoc! musí, Kurva, utíkej. Musím ho tam nechat. rychle. Viděli? Ještě studený. Sakra, Tomáši, zachráním tě. Co? Díky. stát. Rychle, Jdeme, pojď. Utíkejte, dělejte, utíkejte. Chtěl jsem ty prachy, Dělejte. jdu pro ně. Dělej! Utíkej. Musím ho tam nechat, musím ho. Hajzlové, my si tě zachráníme, Johnny. Zmrdeš. Doufám. Dělej. Co chceš dělat? Ach jo. Sakra. Tady nechci zůstat na 10 let. Počkej. Co? Ale, Johne, jdem pro tebe. Jo, dobře. Čekej tu. Dobře. Ticho tady bude. Jo, dobře. Strážníku. Ano. Já nějak bolí břicho. Tak si to užij, máš tam záchod. Halo, je tady někdo? Okradli nás. Halo, strážnej. Okradli Co? nás. Dobrý den, nás Prosím, okradli. pusťte mi. Taky dva chlapci s zbraněma. prášky. Ty hajzle, zdechni. Cipni! Jdem pro tebe, Johnny. Ještě tady je jeden. Tak pojď. Jeden prášky. Koti! A otevřete mi. To je ta celá. Jdeme, pojď, dělej, tady máš lístek. Na, Johnny, tady máš lístek. Jdeme pryč. Tohle to je... Tady máš zbraň, tady máš zbraň. Oni mi všechno nechali tady v té bedně. To je sakra! To už poldové! Dělejte! On, Počkej, ještě toho zvrna okradu. Nic nemá, vůl. čurák, jdeme. Jdeme. Dělejte, pojďte rychle, musím utíct, rychle. Pojďte na letiště, víte vůbec, kde je to letiště zajebaný? Tam A tady. půjdeme počkej, Dobře. autobusem. Autobusem No to tak. rychlejší. To nemá cenu, pojďte pěšky. Tudy. Sakra, ty houkačky mě srát. Pozor, strážník. Ty vole, kurva. Opatrně, nenápadně. Jo. Ještě mám zbraň. Dobrý den, pane. Tady máme lístky na Havaj, prosím vás. Tak jak ale se to- vede? Hele, počkat. Jenom ty lístky nám prosím vás fakt ať můžeme letět, celkem Ale zaspí. promiňte, ale Na co? letí to až za 2 týdny. Jak se 2 týdny? Když jsme to měl na To dnešek. prdele. Kurva. Bohužel za 2 týdny. No, dobře, tak nashledanou. Oslanou. Shledanou. Pánové, Jdeme. Ano. Ano. mohli byste jít prosím se mnou? Je to jen taková Ne. malá prohlídka. Ani ne. Ne, utíkejte. Na srdci. Jděte! Běžte, utíkejte. Sakra. Jdeme domů, rychle do toho. Tu máš ty hajzle. Do našeho baráku, hoši. Tam se zatím schováme a rychle naplánujeme, kam půjdeme dál. Je postřelenej. Do prdele jsou tam poldové. Kurva. Vezmu to turma, běžte tam. Tomasi, pojď rovně. My to nevezmeme přímo. Jo. 3, 2, Slyšíš to? 1. Teď. Ani se nehni, ani se nehni. A já mu povídám, že... Co? Ani se nehni. No, hoši, a co teď? Co pak jsi mu povídal? Hovno. Aha, Mě to taky zajímá, řekni mi to. hajzle, zdechni. Dobrý. Ty taky. Ty se Ne, prosím, ne, ani se ne. nehneš. Zahoď zbraň. Zahoď to a vypadni. Vypadni do prdele, ty Dělej. taky vypadni. Běžte oba dva. Vypadni. Zahoď zbraň, vypadni. Vypadni, Říkal ti vypadni, nebo střelím. vypadni. Vypadni ty hajzle. Co tady očumuješ? Posedante. Hoši, ty hovada nám rozebrali Vypadni. barák. Čum to je na Hele. to, co s tím udělali? Je ti jasný, že tady už nemůžeme dál bydlet? Je to jasný, tak čum, co nám udělali s dveřma?
Počkej, ale nějaké prachy jsou tady ještě v naší tajné místnosti. Tak je véma. Okamžitě, musíme okamžitě si koupit nový barák. Musíme utíct rychle. Hej, Tomasi, Tomasi. ber prachy a jdeme. Jdeme. Představte si, našel jsem Cox, který jen... neměli jsme chodit do těch banek. OK, jdeme. Já, další policajt. Vem to, ano. To už je zbytečný, už nás viděl ten kokot. Jdeme. Jsme nebodnem kudlou. Ne, prosím, ne. Jak ne? Dobrý, zdrá, dobrý, můžem. Pojďte za mnou. Jdeme, musíme fakt hodně daleko odsaď. Počkej, tam tomu majáku. Dobře. Do majáku. OK. A sousedovi utekl králík. Já to zkusím tuhleto. Hele, dort? No, to je jedno. No, půjdeme se někam schovat a zase vykrademe něco. No, tak teďko bych to moc nedělal. No, peníze jsme vytratili všechny. Mám u sebe nějakých 20 000. Mám u sebe docela drahý Cox a Tak váš. jdem dovnitř, tam se na chvilku zabydlíme a Dobře. časem budeme muset pryč. Hej, víš co, Johne, máme málo peněz, celkem potřebujeme ty peníze na ty letenky, tak co kdyby jsme šli ještě vykrat z banku a potom už bychom šli do hajzlu z tohohle města. Dobře, no tak ještě naposled, ale víckrát už tam nikdy nejdu. Dobře, prostě, když nás chytnou, tak nás chytnou, nemáme žádnou šanci. O čem je řeč? Ať vylezeme. Jdeme naposled do té banky. Po té bance už nikdy nickrát nebudeme a letíme pryč z tady toho města, z tady toho státu. Jedna otázka, proč chcete tam ještě krást? Jo a řekni mi, když se tady budou schovávat jak krysy, myslíš si, že tady za chvilku nepůjdou ti námořníci a všechno, nepůjdou sem? Vážně si to myslíš? Já Co tady řekl, chceš že... dělat? No, Že tady bude krysa? To prostě jako sice tady... Můžeme tady zůstat tak, nevím, můžeme tady zůstat týden, 2, ale prostě po maximálně tak měsíci by nás tady našli. Sice tady tato truhleře mám několik gramů koksu, ale asi i to nebude... No, nevím, kde bychom to prodali. Taky ne. No my ještě, když máme teďka policejní pátrání. Se po svém světě. Jdeme do té banky, máte všichni munici, vezme to rovnou. Mám. Něco ještě mám. OK, tak jdeme hnedka. Takže, kdo bere safe? OK, bereš ho ty Tomasi, ty jsi to bral i minule a máš tím zkušenosti pořádný. Jo. Ty to dokážeš pod minutu, což já fakt to dokážu, já to vezmu tak za Já dokážu jenom dobře střílet. OK, hoši, takže opatrně tady prokličkujte a jdeme. No, opatrně, policajti jsou úplně všude. Hovno opatrně, už máme policejní pátrání. To nás nezajímá. Jdeme. Jestli nás chytí, tak... To nás chytí prostě, stejně nás chytí jednou prostě. My se nemůžeme schovat nikde teďka. To prdele. Počkáme si, do té banky se musím dostat ještě nepozorovaně. Potom už to Jak bude. se chci... Pojďte. Pojďte, přeměňte do vody, rychle. A proč sem vede ta voda ze stoky? Víš, tady někdo šetřil, no. Běžte. Nevidí nás ještě. Hlavně nestřílejte dřív, než tam doběhneme. Bacha, guard nějaký. Taky policajt. Už je jich tady hodně. OK, tak vem to nožíkem. Dobře. Jdeme. To je přepadení polové. Nikdo ani no. Sranči. To tady znovu další. Tak No, co? pořád jste nás nedostali, co? Jsme lepší než vy. Jsme vždycky o krok napřed. Vykrač to. Dělej. No nečum na mě, nebo to dostaneš přímo mezi oči a už To nevidíš. je! Co je Tomasi? Co je? Co je to asi? Nějaká píča to všechno vzala. Kurva, a co teďka chcete dělat? Oši, dopředu, vem to předem. Co? Sakra, nemám munici. Ani se nehni. Mé rameno. Ty hajzle, a po tobě, kámo. Rychle, jdeme. Máš to říct, dobr. Rychle, ven. To už nemá. Sakra. Pane Jacku Jonesi, předstupte. Kurva. Hodně štěstíte. To díky. Dobrý den, pane soudce. Dobrý den. Takže
odůvodnění kvůli čemu. Mám tady seznam. Vyloupená banka, kavárna, zabití asi tady kolem 30 policistů. No. Můžete k tomu něco říct? No, Jak to může něco dodat? Poctivá práce. přesně tak. Ticho, v soudní síni. Prostě gang red, no, co byste čekal? Tady moje tričko. No, dobře, mám to tady sepsaný, můžete si jít sednout. A kolik dostanu? To se uvidí na konci, můžete si jít sednout. Uhni. Dobře ty, mě to teď Se. vzali. Pane Johne Jonesi, předstupte. S radostí. Drž se. Chci slyšet vaše odůvodnění. Peníze. Co víc chcete slyšet? Dobře, to bylo rychlé, můžete si sednout. Dobře. Inteligenti. Tomasi, drž se. Tak, ctihodnosti. Ano? Tak, co mám teda odpovídat? Stejná Chci otázka jako slyšet- oni? Ano, a ještě, proč jste to udělal? Vždyť jste z nich zašli nejrozumnější, vyšel jste vysokou školu. Lékařskou. Ještě jsem střední. Je to rodový. Můj otec byl mafiánský boss. Chtěl jsem... No, prostě chtěl jsem mít po jeho stopách. Dobře, ale v tom případě proč jste studoval lékařský odbor? No, tomu mě přinutila moje matka. Nechtěla, abych se stal jako můj otec. No, rozhodně to byla moudrá žena. To hovno. Nemyslím si, pane. Ticho. Vydržte huby. No, takže mám to tady zapsaný, můžete si jít sednout. Ještě to tady prohovořit nějak. Děkuji. Tak co Dobře. kolik dostanem? Ať si dostaneme kolik chcem, držíme pospolu. No, hele, já vám to řeknu takhle. Něco o dnešních soudech vím. Bude to maximálně, možná řekl bych, že to asi na doživotí. Všichni přítomní, povstaňte. A co jestli mi nechce? Správný Pojď, přístup. hele, hej, neděje se to horší. Už teďkom to vypadá na doživotí. No tak, co si to zhorším? Všichni bratři Jonesovi, předstupte. Ty taky. Všichni, Uhni. Myslím, že se. i vy. Ach jo, tak. Takže, dle rozsudku policie tohle města, tady soudní síně, jste za vraždu 38 policistů, vykradení 2 budov, odsouzení trestem smrti. Konec soudu. Děkuji. Aspoň se bych zabal nejvíc. Aspoň to byl krásný život, Oši. Díky za to. Otec by na mě Díky, byl hrdý. To bylo doufám, že- všechny. Doufám, že děti budou v našich slepých. Doufám, že jo. Tak Má- pojďte. No, už jde, prosím tě. Tak můžete. Jdem. Šelibo. První jde Thomas Jones. Tak pojď, Chytrolíne. Jelej. Uvidíme se v pekle. Tohle... Jak před 20 lety... můj Zapněte otec- to. Zapněte to. Jack Jones. Tady si mám jako sednout, jo? Jelej, sedni tam. Zapněte to.
Tak, pojď. Poslední. Nejstatečnější. Jenom do mě. Počkejte ještě. Tady tenhle vypadá, že je vůdce, tak mu to trochu tak zvýšíme. Spuste to.